sei de modelos, né? É, mas tu já não conta que estás competindo o quê? Mas tu pegou a aceitar a ideia, mas tu pegou os vasos para que na certa hora o složení komisí je výboru, respektive výboru, možná bychom to jednání mohli pojmout jako složení komisí a případně nejlepší rady. S tím, že nějaké to jednání proběhlo, ty výstupy z něho byly nakonec poněkud zmateně interpretovány a bavili jsme se o tom, že by bylo hezké udělat nějaké většinné pracovní zastupitelstvo na toto téma, nemusím tomu říkat pracovní zastupitelstvo. Můžeme se takhle všichni setkat v nějaké termínu, který nám bude vyhovovat. A proto bych se s vámi rád, kolegyně a kolegové, dohodnul v nějakém čase, navrhuji 9. listopadu, 12. listopadu nebo 16. listopadu, 18. hodin odpoledne, pokud si můžeme říct, že by nějaký takovýhle čas vám teď vyhovoval. Pro pracovní jednání o složení komisí, výborů a redakční rady, na kterém nerozhodneme nic, na kterém se dohodneme o tom, jakým způsobem potom zastupitelstvu navrhneme toho složení a do něj se zastupitelstvo dohodnout, případně na nás. 9. listopadu, 12. listopadu, 16. listopadu, když je 18. hodin odpoledne. Co je to za dny? Pondělí, čtvrtek, pondělí. 16. hodin. 16. hodin. Můžeme to teda nechat nějak třeba můžeme hlasovat. Můžeme hlasovat. Tak jo. Můžeme hlasovat. Zašvrne se tam, je tam vyplněno vše termíny, každý tam napíše své jméno a zašvrne si může nemůže. Jsou vyplněné asi ten termín, kde to já se jenom orientačně teda zeptám, má někdo principiálně problém, jakoby ne termínový, ale principiálně zúčastnit se takového jednání, nebo je naděje, že se tam sejdeme? Jestli můžu poprosit, jestli někdo má principiálně problém o takové věci jednat a nepřijde na poštěku, jestli je někdo z vás takový. Já mám trošku problém, mě to překvapuje, ty komise fungují, výbory fungují, proč to chcete? Je to proto, že už dvě soudnosti zpátky jsme si řekli, že se na to podíváme, ale že jsme to nenaplnili, mluvili jsme si. A dokonce ještě některá dohoda je interpretována úplně jinak, takže to opravdu si vyžádá jako jednání širší. Ale fajn, že to vypadá tak, že ostatní nemají problém o tom jednat teda a účastnili by se zřejmě. Já s tím teda popravdě nějaký zásadní problém nemám, ale úplně tomu pořádně rozumím, protože postoj ke komisím jsme už na začátku volebního období. Myslím si, že se nezměnil. A do výboru jsme nominovali svoje lidi a dál to nějak jako neproběhlo. Takže to by právě mohlo proběhnout. Proto bychom si mohli dát pracovní jednání, jaké bychom se všichni pohádali a nečím se slovo. Nebo nezměnili, ale... Ale prostě v té věci pokročili, protože ta se prostě neřeší. Pořád se říká, že se bude řešit a ne. Musíte kdo? Nebolí jí říkat. Jestli toto je jako ukončený, tak mám ještě jednu věc. Taky bych ráda do zápisu, myslím si, že to možná už je poslední zápis, nebo to tam není, ale to mělo tam být, protože jsem to žádala. Městský úřad má data projektor, bylo by vhodné, abychom ho používali na jednání zastupitelstva. A žádám, aby bylo pro příští jednání zastupitelstva ten data projektor tady použit. A byly na něj promítány podklady, které máme k dispozici my, aby byly promítány někam na zeď, jakoukoliv, nebo na plátno, a mohlo to vidět i občané. Já nemůžu se tomu vyjádřit, jestli je to technicky, ale za ten naposledy to starosta se byla duším na koupaště, že vůbec pracovní jednání na náplavce, kde se nakonec přesunul sem, takže tam se měl opravdu teplat, tady to nemůžu říct. To možná je jiná věta, nebo která tam... Stačí udělat nebo vydat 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 Já si domnívám, že společnosti se nezbyl určitě zapůjčil samostojící plátno teda, kdyby bylo potřeba, pokud městský úřad nemá vlastní. Ale
Máte hlediska, super. Není to řešeno, jenom to vůli to chtějí udělat. Prosím. Já jenom jestli ještě můžu malinký dotaz, který když mi doputoval řad občanů, ale jestli se už po letní sezóně, takže třeba nebude tak úplně aktuální, ale jedná se mi o cestu od přívozu směrem do Dolan, po Stratní. Je to cesta, kam je zákaz jezdu motorových vozidel, až na výjimky nebo na určitý povolení využívají hojně litvčičtí občané pro kola výlety Brusle. Předpokládám, že nespadá do katastru Litčic už, tak proto se ptám, jestli je i přesto možné požadovat od policie tady, kterou máme v místě, případný zvýšený dohled a kontroly těch výjezdů aut, jestli opravdu ty, co tam projíždějí, mají... Oni to dělají. Já jsem teď mluvil, je to asi 2-3 člověkem, který tam bydlí a jaká jsou pravidelně dělají. A myslím, že tam nebyla větěcí policie, nebo větěcí premiér. To mezi. Já jsem někdo říkal z toho, že měl nic s tím, ale myslím si, že říkal, že nic ne, ne, to je policie jako policie, to nepozná to podle auta, že jo? Ale podle mě jako, že to může jít, tak to se právě na to měla zeptat právě, že občanů, kdo tam právě to navštěvuje, znamení mě větna, že je prakticky pro pěšího studný, že ten provoz těch aut je tam tak silný, že nevěří tomu, že mají všichni ty povolení, že tam zkrátí lidí znám ta trasa, že jo, jílední. Já vám můžu přítosně zjistit, kolik povolení bylo vydáno. No, tak už taky to by mohlo být docela zajímavé. Já bych se pardon, já jsem se chtěl zeptat, jestli máte nějakou informaci ohledně uzavírky v Uhličkách, to kdyby měla dělat. Do 3.11. předběžně. Jo. Říkala paní starostka, jestli to stihnou přesně. Tak, ale opravdu jestli tam ta sudě se bez přijela? Máme jedno to na neře. Další do Ruzel? Já mám. No, to bylo třeba. Já mám to možná na vás, jo. A možná se budete smát, ale já bych pořád vrtá hlavu. Proč vy jste v Litčice 2018 a ne ODS? Proč vám v těch inzerátech a v tom vypadává znak ODS? To je vaše rozhodnutí. To je vaše rozhodnutí a my, tak jak jsme zkratkovitě, vlastně naše zvolení sdružení nazýváme ODS, tak to právě tak vůbec není pravda, protože ten název je jiný a je hrozně dlouhý. Ale ve skutečnosti tak, jak je to, když se podívá třeba na www.poubec.cz, tak tam uvidí, že ten název je dlouhý a je jiný a je tak nezáživný, že jsme ho zkrátili tady do toho všichni mluvíme, Sdružení nezávislých kandidátů a ODS a někdo z toho bude ten konec. Jako kdyby Libě Hradu někdo zda hrát. Něco na ten způsob. Takže my jsme si tenhle dlouhý a nezáživný název opravdu takhle a hlavně je to náš web a naše prezentace. Máme spolupracujeme s různými více nezávislými, než členy ODS, což je taky jako, takže ten název je prostě jenom politější. A kdybych to měl stáhnout obecným krticům, tak tady ty názvy politických družení jsou takové také různé. Já nic nevyčítám vůbec, ježiš, jo, my se to snažíme vysvětlit, no je to, já se jenom ptám, ano, je to tak, a já to mám, že jenom máte tam chybu, máte tam chybu, protože myslím, že to bylo vážné, protože tam to je, že cena toho kulturátu byla 14, že jenom stále na co chybě. Tak vám možná. Ne, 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 no, takže 12. Ale posledně. Ale ještě 12. To bylo jen. 12 posledně, tak. Já mám jenom poslední dost, protože jsme projednávali tu vyhlášku o těch loteriích, tak textu té vyhlášky myslím, že je opravdu pěkná chyba, tak tam loterijní činnost, a máme tady se loterijní, já jsem to nechtěla vykávat, protože jsme to odbírali. Petra by to vzala, ale možná jako... Je to pravopisná žádná. Jedno je taková legrační, je to v zápisu číslo 25/2015 rady a pod číslem 8 se jmenuje toulavé kočky. Já se opravdu obávám, že moje maily si někdo označil jako spamy.
a že prostě asi na mě nikdo nereaguje. Takže první věc k tomu hlavním kočkám, to bych možná mohl jak si v uvozovkách zavětřit kontrolní výbor, až bude kontrolovat, protože rada města přispěje částkou 10 000 Kč na řešení problému. A vůbec tam není komu, není tam prostě nic, takže to nevykonatelné rozhodnost. Já jakmile jsem ten návrh té rady dostala, tak jsem vlastně vysílala úplně všem, kteří dostali zápis, tak vlastně dobře odpověď. Tím, že žádám radu města, aby se tím zabývala při dalším jednání a tu záležitost upřesnila. Pak následovala rada číslo 26, stále to nikdo neupřesnil. Je to zodpovědnost rady. Na to jsem chtěla jenom upozornit. A pak jsem chtěla požádat všechny, protože se obávám, že ty mé maily opravdu nechodí. Jestli byste byli tak moc hodní, já ten adresář, který prostě mám, tak bych vám poslala mail, jakože zkušební. A kdybyste mi byli tak hodní a odpověděli nějakým fuj nebo čímkoliv si myslíte, ale abych viděla, že je to funkční, moc vás prosím, protože těch věcí prostě z mého mailu je strašně moc a myslím si, že se nechceme dostat někam do hluboko zpátky do 20. století, kdy si všechno budeme nosit na podatelnu a dávat si tu razítka a tak, protože obráceně jakoby ta komunikace funguje a ty informace přijímáme. Ještě někdo má připomínku do Ruzdenova? Já mám jenom odpověď. Říká, mě vaše maily chodí, takže mi denně chodí kolem 300 mailů, takže dost často neodpovídám. Chodí mi, nemám je ve svámi, čtu je, nebudu vám odpovídat na ty máš. Ne, to určitě, ale to dělo, tak to dělo za tuto zprávu, že možná některým nechodí, protože pak se to vůbec jako nereaguje na to, děkuju. Takže všem děkuju za dnešní účast a přeji vám dobrou noc. Dobrou noc.